nadšence a dobrovolníky, kteří se ve svém volném čase bez nároku na odměnu věnují mládeži, organizuje letos Zlínský kraj už po 13. Chceme možná i tak trochu jít příkladem všem městům a obcím, aby si všímali těchto lidí, aby je oceňovali i na té nižší úrovni. No a tak, jak i v tomto případě vlastně vyzýváme všechny starosty měst a obcí, aby nominovali, protože tím mohou říct, že mají v tom městě či obci opravdu člověka, který může být oceněn i na té vyšší úrovni regionálně a být příkladem právě pro ty ostatní. Nominovaných do ankety o nejlepšího pracovníka z mládeží bylo více než 20 dobrovolníků. Porota pak vybrala nejlepších 15 a udělila jednu cenu speciální. Z rukou zástupců kraje tak převzal ocenění Ladislav Linda z fotbalového oddílu Holešov, Jaroslav Hanke z kroužku mladých hasičů v Bojkovicích nebo Miloslav Čuda, který vede mladé včelaře v Hradčovicích. Jednou z oceněných byla i Alena Rafajová z Hulína. Ta stojí v čele vůbec nejdéle fungujícího oddílu mažoretek v republice. Velice mi to překvapilo a mile teda musím říci, protože je to ocenění vlastně mé práce za těch 30 let, co jsem věnuju svůj volný čas veškerý mažoretkám a mám radost, že i město Hulín nás velice podporuje a umožňuje nám tuto činnost vlastně provozovat. Na závěr slavnostního odpoledne poděkoval všem, kdo se věnují bez nároku na jakékoliv finanční ohodnocení ve svém volném čase a mnohdy i na úkor svých rodin, hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. My jim tak jenom symbolicky děkujeme za to, dáváme jim najevo, že o nich víme a děkuji taky těm, kteří je nominovali, že díky nim jsme vlastně je nepřehlédli, kdybych to takto řekl, a že nám dali tu příležitost, aby jsme jim aspoň takto symbolicky poděkovali a řekli, vážíme si toho.